One, two, three, four. Dobrý den. Vítejte na virtuální prohlídce kondominia Verde Mare v části Viñana Riviera přibližně 250 metrů od moře. Tímto směrem se nachází malé centrum Viñana Riviera, kde najdete veškeré obchody, restaurace, bary, pizzerie i zlinárny. V tuto chvíli bychom vám rádi představili apartmán typologie B1, jehož součástí je prostorná terasa vybavená zahradním nábytkem. Uvnitř je obývací pokoj s kuchyňskou linkou a myčkou nádobí, rozkládací gauč pro dvě osoby, lednice s mrazákem a klimatizace. Ložnice s manželskou postelí a trezorem. Druhá prostorná terasa. Součástí apartmánu je jedno očíslované parkovací místo, koupelna se sprchovým koutem a v rámci kondominia je možnost bezplatného připojení Wi-Fi.